Zdravím všechny diváky a divačky u nového videa na mém kanále. Vítám vás u dalšího dílu série Úspěchy a neřesti našich panovníků, kde se dozvíte i to, co vám v dějepise běžně neřeknou. Tohle bude velmi zajímavé video, jelikož tento panovník neudělal nic výjimečného a zároveň jo, řeč je o Vladivojovi. Kdo přesně Vladivoj byl, nevíme. Pravděpodobně to mohl být příbuzný polského knížete Boleslava Chrabrého, či dokonce pozapomenutý člen z přemyslovského rodu. Obojí je taky možné. Když byl dosazen na trůn Boleslavem Chrabrým, nechal si Čechy udělit vléno, čímž velmi ovlivnil náš stát na dalších 210 let. Právě kvůli tomuto činu budou němečtí panovníci opakovaně zasahovat do nástupnictví našeho českého trůnu. Takže Vladivoji, pěkně ti děkujem. No a co ještě pro nás vlastně udělal? Chlastal, až se nakonec uchlastal k smrti, tohle je pro toto video všechno a outro. Jo, počkat, moje outro vypadá v této sérii trošku jinak. Aha, tak to pardon. Jo, a abyste nebyli zklamaní, že toto video bylo strašně krátké, tak jsem výjimečně nahrál ještě jedno. Můžete ho rozkliknout v kartě nahoře u šipky. Teď už ale fakt outro.